na pestu. Je to, já bych si vzal přilbu. Au, nekousej, nekousej mě. Au, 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 pomoc, napadl mě velký vlak. Au, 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 pomoc, velký vlak. Au. Au. Tak. A dva jsou na mě. Au, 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 jako s citem. Au, au, co chceš? Co chceš? Au, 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 pomoc, pomoc, pomoc. Ty máš něco za lukem, já to vidím. Au, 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 pomoc, au, pomoc. Počkej, ty vole, tady je pila, nevidíš to? Au. Jak má snajpes? Au! Au! Pomoc! Au! Pomoc! Pomoc! Bastardi, chlupatý. Nech tam mě, nech mě, nech mě.